Čus, vítáme tě u nového videa. Možná si říkáš, protože tady sedíme v kanceláři na gauči. By the way, máme novou kancelář, máme tady tenhle velký gauč, máme tady obývák, televizi a všechno ostatní. Ale to dneska není důležité. Jak si podle názvu videa mohl poznat, tak jsme se rozhodli, protože Kapota, který mimochodem fotí vlastně všechny fotky nebo většinu fotek pro nás, plus teďka začali stříhat videa, tak se rozhodl, že ty jsi udělal teďka papír někdy, že? Měsíc a půl si udělal zpátky papíry a jsme tak se bavili a Kapota chce koupit auto. Tak jsem si říkal, že vlastně můžeme natočit video o tom, protože mi spousta to spíše, třeba co si koupit za auto, proč si ho koupit, na co se dívat, kde hledat a tak dále. Tak jsme si domluvili s Kapotou, že to uděláme tak, že jeho auto a výběr toho auta natočíme a uděláme ti tady tohle video, ať to máš takový tutoriál k tomu, že třeba chceš si jet koupit auto, buď to první nebo nějaké daily auto, nevíš, kde se dívat, nevíš, na co se dívat a tak. Takže já jsem připravil takový krátký seznam. Jako první bod jsem měl, co se děje. To jsme si teďka řekli, že Kapota si chce koupit úplně svoje první auto. Ty jsi měl, no co je takové tvoje oblíbené auto, co bys jako chtěl? Čiže teďka jsou populární, jakoby docela dost podle mě 46ky, nějaké asi Golfy, furt, ne, Seaty a tak. Za mě třeba byl kamo největší modla Golf 4. No, tak jasně, no, zase uběhli zas čas a prostě také věci. Tím chtěl říct, že jsem starý. No, ne, jakože byl čas a ty cenové jako kategorie se mění. To je pravda. A můžeš si pak dovolit jinačí jako věci za stejnou cenu jako disik. To je pravda, to je pravda. Takže co je třeba tvojich pět oblíbených aut, na které jsme se měli nějakým způsobem dívat? Co bys jako chtěl? Tak určitě něco, co je prostě jistotka, je nějaká oktávka. Yes, to je jistota, to je furt podle mě stabilní věc, na kterou... Rotačka. Tak, to si prostě koupíš, oktávka, fabka, je to prostě přesunovadlo. Spousta lidí, je spousta i Octavia klubů, kteří si upravují auta a svoje oktávky a tak. Takže ono je to vlastně takový jako svůj vlastní kult. A co dál? Nevím, tak je to samozřejmě Golf. Čtverkový který? Nebo který se ti líbí nejvíc? Čtverkový, ale už 10 i 5 za rozumné peníz. To je pravda. Rozumné. Jako za mě největší modla je dvojka, to je pro mě úplně jako hrot. To je nadhera, no. Trojka se mi úplně až tak nelíbí a potom samozřejmě moje čtverka, kterou jsem měl jako první auto já. Takže to miluju nejvíc. A co by se dal tak? Ten Leon asi taky pořád, ne? No, ty se hodně kupují. Ibizy, Leony. Klidně pište do komentářů i pod tohle video, jaké třeba jsou vaše oblíbené auta, nebo co si myslíte. Udělejme tady z toho videa takový prostě i dole chat o kecání, o typech, o radách a tak, takže klidně pište do komentářů úplně cokoliv a pište tam i vaše oblíbené auta, protože z tohohle videa může díky tomu vzniknout úplně taková encyklopedie na vybírání aut. Takže oktávka, Leon, Golf a asi 46, 36, ne? To jsou podle mě takové. Tak jasné, ty, které baví hlavně auto, tak se na nic řešit. Jasné, no, to si myslím, že je tak jako za mě teďka nejpopulárnější, ale samozřejmě my žijeme v nějakém světě za dokole, dejme tomu, takže tam asi nejvíc ty 46, 36 a teďka už i pomaličku ta 90ková řada jde se na celkem dobré peníze. Ano. Vlastně tady vzadu je M-ko ještě a ty skupoval tehda, co jsi to kupoval? 91. A koupil jsi mega dobře, že? Bylo to jakoby v rozmezí 50 až 80 tisíc nějak tak, že? Což mi přijde jako docela husté, že už máš takové auto a za takové peníze. Já si myslím, že první auto by se mělo pohybovat tak okolo 40 až 70, 80 tisíc ideál a až 100 tisíc, protože stejně první auto oťukáte, budete se s ním učit, budete se na něm učit a na to, abyste se naučili řídit, tak je podle mě dobré si pořídit něco spolehlivého, bezpečného, ale nemusí to být úplně totální leštěnka, protože 100% to podřete, 100% to nějakým způsobem někde ťuknete, něco přejedete, stane se to každému a nikdo není výjimkou za mě. Takže to máme seznam aut. V tomhle videu, já jsem si to napsal jako druhý bod, co chceme ukázat, v tomhle videu ti chceme udělat nějaké rady a tipy o tom, jak si prostě koupit první auto, nebo jak bychom to udělali my. To není pohled, že to tak je 100%, to je náš pohled tady s Kapotou a s klukama, takže to samozřejmě nemusí být pro někoho relevantní. Co je jediné, co já jsem i Kapotovi říkal, podle mě není dobré, když ti je čerstvě 18, a zase to je můj jenom názor osobní, když ti je čerstvě 18, si jít a koupit si 3,35 ičko, 3 litra, 2,8 prostě, nebo nějaké výkonné auto, protože zase neznáš ty situace na té cestě, může ti ten výkon překvapit, vzadokolce kortě může překvapit na mokru, na sněhu a tak. Takže
já bych se upřímně spíš díval i v dnešní době, kdy tvoje litr benzínu stojí úplně smysl a nafty, no. Tak spíš bych se díval po něčem ekonomickém, byť už v plynu. Teď to není jako žádná ostuda mít auto v plynu prostě. V dnešní tak. době je to podle mě spíš jako flex, že máš auto v plynu, kamo, a nemusíš se zajebávat nad tím, že natankuješ plnou a stojí tě to prostě úplně totální nesmysl, což tak teďka prostě v dnešní době je. Takže určitě bych šel do méně výkonného auta skrze bezpečnost, skrze spotřebu, skrze to, že kdyby se náhodou, je to staré auto, kdyby se ti ten motor dojebal nějakou 1,8, 2 litra, tak seženě relativně za pár korun. Mm. Jo, když budeš mít 2,5, 2,8, 3 litra do 46, tak už se bavíš prostě o vysokých částkách. Přece jenom, když si koupíš první auto, tak si rád, že si našetříš na to auto, na pojistku a na první nějaký servis. A druhá věc, vždycky počítejte s tím, že si jedete pro auto a máte na něho třeba 80 tisíc, tak určitě třeba 20 si nechte rezervu. Přepis, ekodaň, olej, minimálně olej, ale určitě si tam nechte vždycky nějakou rezervu. U každého auta, není to pravidlo, ale u většiny aut je třeba nějaká motorizace, která není vždycky úplně vychytaná. Třeba za mě je to 3 litr 46, zase je to můj názor, jo. Já bych to 3 litra třeba v životě nešel, protože je tam prostě problém s olejem. Já do čeho bych třeba šel, když už bych měl zkušenosti a odřízené, tak bych šel 2,8. Jo, ale pro kapotu budeme hledat asi nejvíc 46, jsme říkali, nějaké ty ovce se podíváme a můžeme klidně kouknout nějaký ten Leon nebo něco. 36 jsme trošku zavrhli, protože pachota bude dost cestovat a nechce mít auto úplně nevím, jako takovou složku, že to jede po zemi, ale spíš to má i na práci, protože dojíždí se různě na natáčení a tak. Takže to musí být takové auto, které je pohodlné a bude to dobré a má už nějakou výbavu. A motorizaci asi tak bych viděl třeba u té 46, to 1,8, 2 litry, 2 litry, něco takového. No, maximum 2 litry. Důležitá věc je vždycky si nastavit ty kritéria toho auta, takže auto, jaké chci. Třeba budeme se bavit o 46, jo, protože za mě tuhle dáme nejvíc teďka. Za začátku jsme se chvilku bavili, jestli nejít do kombíka, protože taháš techniku, máš věci a tak. Ale zase jsem si říkal, pachota je teďka mladý týpek a prostě koupí si kombíka a bude jezdit v kombíku, však to je pro člověka s kočárkem, v vozovkách, pro člověka s kočárkem, který prostě má rodinu, potřebuje prostor. Kapota je sám, je hubený, má váží tak 25 kg a potřebuje akorát tahat sebou bagel s foťákem a s technikou. Buď to půjdeme do nějakého kupečka, i když kupečka jsou v dnešní době už docela drahé, anebo prostě půjdeme do nějakého sedanu. Samozřejmě sedan lepší, máš zadní dveře, musíš tam líp dávat věci. Přesně. Kupečko je zase větší flex. Přesně tak. Kapota je volný, holky, kdybyste chtěli. Ještě ti tady jenom holku, vole. Takže je mega důležité si vybrat to svoje auto, protože jo, důležitá věc, naučil jsem se to, nedělejte kompromisy. Pokud chcete kupečko, kupte si kupečko, nekupujte si třeba kombík. Budete z toho dojebaní a stejně budete chtít to kupečko a stejně na něj budete šetřit a hledat ho a zbytečně jsou to vyhozené peníze. Protože koupíte kombíka, budete muset opravit, a pak ho stejně budete chtít prodat a koupit to kupečko. Takže pokud chcete kupečko, tak jděte do kupečka rovnou, pokud chcete sedan, běžte do sedana rovnou. Nedělejte kompromisy, jsou to vyhozené peníze. Hlavně druhá věc, počítejte s tím, že když si budete upravovat to auto, já vám řeknu takovou krátkou úplně v krátkosti moje story. Koupil jsem si Golfa 1.4 16 ventil v bílé barvě, stál mě tehda podle mě okolo 60 tisíc, něco takového. Hmm. A uvědomte si, že to není jenom okoupit v auta, byly tam si ty kola, servis, pojistka a jedeš. A pak už chodíš do brigádu jen proto, že živíš auto a tak to reálně je. A to není podstatné, já jsem potom začal. Takže kola, laminátový nárazník, sedačky, rádio, nasypal jsem do toho za ty 2 roky, co jsem to měl, nebo rok a půl, dejme tomu třeba 50 tisíc korun, takže reálně by to auto mělo mít hodnotu 60 plus 50, což je 110. Nereálné. Zvedne vám to možná hodnotu o něco málo, ale reálně to tak prostě nefunguje. Takže pokud si koupíte třeba auto, do kterého někdo už takhle nasypal a uvidíte, že to je dobře udělané, nebo aspoň jako, že to je v pohodě, tak je možná lepší si to koupit, protože ty peníze v tom už někdo utopil. A pokud vám to vyhovuje, tak je to fajn. Určitě třeba nějaké pěkné kola. Každá 46, 36 mi přijde, že je na stavítku, že už prostě nejsou jako auta bez stavítka. Teď třeba, víš, jak můžeme hledat stavítko, můžeme hledat nějaké pěkné kola, asi výhřev sedaček, to je taky fajn, ne? Jo. A to LPGčko se zaměříme? Já myslím, že jo, jako teď, jak ty ceny jsou strašně jako vysoké, tak to udělá velký rozdíl. A pokud se chceš soustředit a ušetřit peníze na něco jiného, tak to je ta cesta. Yes.
OK, takže my si jdeme teďka sepsat věci, které chceme, aby to auto nějakým způsobem mělo, které jsou důležité, které jsou středně důležité, a jdeme hledat auta. Ještě než začneme, tak za mě dobrá věc, to je jedna z věcí, proč točíme tohle video, protože jsme se o tom bavili s Partou z Car Verticalu a vlastně proto nás tenhle napad natočit tohle video, tak je fajn třeba jít a prověřit to auto první na netu, protože kolikrát mi to pomohlo. Našel jsem si nějaké auto, dal jsem ho tam, někteří mají vypsané vinko. Ti, co ho nemají, tak většinou tam může být nějaký paint. Nahodím si vinko, vidím tam třeba kilometry bourané, vidím tam hlavně u toho daného modelu s tím vinkem, vidím, na co se mám dát pozor, protože Car Vertical to tam poskytuje. Vidím, odkud to auto pochází a spoustu dalších věcí, to si za chvilku ukážem. A už to je takový první nástřel toho, že napíšu tomu kupci, napíšu tomu prodejci a vím, jestli mi kecá nebo ne. A pokud už vám prostě prodejce kecá a má auto prostě 14 dní a je to nějaký překupník, který to prostě koupil a rychle to chce prodat, tak víte, že si máte dávat bacha. Takže určitě jedna z prvních věcí je jít a prověřit si to auto na tom Car Verticalu, protože se dozvíte ty první informace ještě než se vůbec začnete bavit s tím člověkem, který vám nemusí vždycky říkat úplně pravdu. Ještě předtím, než těm lidem budete volat, tak je třeba taky zase fajn si to sepsat takhle do telefonu, třeba jak já to mám. A já jsem si teďka sepsal poznámky, na co se ptát toho člověka. Mám před sebou výpis Car Verticalu, vidím tam, kde ho koupil, kde ho dovezl, odkud ho má, jestli je poškozený, jestli tam jsou nějaké kilometry, kolikrát tam bývají i fotky, jo, jestli to bylo jako taxík, jestli to fungovalo jako nějaké auto z půjčovny a spousta věcí. Plus tam seznam věcí, na které jsem dát potom pozor na místě. Ale nepojedu 500 km někam, když uvidím už na Car Verticalu, že to auto bylo zbořené na 10x a vidím tam vyčíslenou hodnotu, 3x větší hodnotu toho auta, než je. Takže v tu chvíli si říkám, že to je zbytečné, anebo potom to musí fakt stát za toto auto. Takže pokud si to projedete na Car Verticalu, máte to před sebou ty vybrané auta a voláte těm lidem, tak je určitě dobré poptat se, jak dlouho to auto má. Uvidíte na Car Verticalu, jestli vám kecá nebo ne. Důvod toho, proč to prodává, kolikrát slyšíte spoustu zajímavých příběhů, které jsou možná někdy úsměvné. Na rovinu se zeptat na vady, protože většinou ti lidi nevypíšou do těch inzerátů všechny ty vady, takže určitě se zeptat na vady, které to má, nebo co si myslíš, že třeba už je takové, že se budeme muset opravit, a zeptat se na servis, každý vám řekne, že vyměnil olej. Vždycky to řekne každý. Neříkám, že tomu nevěřte, ale olej stojí relativně pár korun a proto by ho vždycky měnil, když dovezete auto. I třeba i na zváženou rozvody a tady tyhle věci, to už potom je jakoby hlubší servis, ale olej je úplný základ. Zeptat se ho, jaký tam měl servis, co tam dělal a tak. Spousta lidí k tomu třeba má doložené faktury schované, v tu chvíli víte, že to je fajn, že ten člověk je v pohodě. Zeptat se třeba, jestli zná nějakou historii toho auta, protože vy to v Car Verticalu máte, takže uvidíte, jestli o tom autě vůbec něco ví. Důležité je, pokud vám fakt řekne, že auto má prostě týden, měsíc, tak většinou to fakt bude takový ti překupníci jenom. A upřímně, já vím, že to je první auto, ale já bych si radši koupil auto od někoho, kdo má prostě to auto už nějaký čas, jezdil s ním, používal ho na daily a víte, že je funkční, měl ho prostě dlouho. Takže já bych šel spíš tady tu cestu, já bych do autobazaru v životě nešel a nekoupil si tam auto. Přijde mi to prostě, nevím, já bych to neudělal, ale je spousta lidí, kteří nakupují to bazarech, já to třeba nechápu, ale chápu zase, že někteří lidi to tak berou, že to je jako asi OK. Já jsem v autobazaru nikdy nebyl, takže já ani se v podstatě nedokážu posoudit, jaké to tam je tam koupit auto. Určitě si napište o další fotky těm lidem, protože můžete si v klidu sednout a prohlídnout si ty fotky, uvidíte třeba i kolikrát, jestli tam není prostě něco vařené, nebo jestli tam není něco dojebané, jestli není něco vyměněné. Máte klid, můžete si to prohlídnout a zase se rozhodnete, je to další kritérium, jestli jet nebo nejet. Klidně si nechat natočit studený start, samozřejmě nemusí to být úplně studený start, to samozřejmě s tím může nějakým způsobem jako vypéct, nemusí natočit teplotu a tak dále, ale pokud se jedná třeba o dražší auto, nebo dražší, to je jednoduché, jako auto za 60 tisíc už není úplně jako levné, prostě to je dost peněz, takže klidně si nechat natočit start, natočit si jakoby otevřenou kapotu, motor a otevřenou kapotu. Stalo se mi, že mi týpek poslal prostě video motoru a to klepalo už tak na tom videu, říkám, ty motory před smrtí. Ne, to je super. No samozřejmě se potom dozvědět, že to bude jako totální bullshit. Takže klidně si nechat natočit nějaké videjko, ať zase ušetříte tu cestu tam, může to být prostě někde daleko a prostě jedete 3 hodiny tam, 3 hodiny zpátky a pak jedete smutní domů.
a není to dobrý pocit, když tam jedete s radostí a zjistíte pak, že to je dojeb. Další kritérium, které je dost důležité za mě, je ochota toho prodávajícího, té komunikace s váma. Jestli vás odbývá, má to na háku, není ochotný, tak už to je nějaké takové zvláštní znamení. Vzhledem k tomu, že tohle video už je teď dlouhé a nechci ani vědět kolik, je 25 minut, takže se už teď musel prostříhat určitě, tak my ti rozepíšem tyhle všechny věci i do popisku tohohle videa, takže když rozklikneš více textu dole, tak tam uvidíš všechny tyhle věci vypsané, protože jinak bychom tady seděli a to video mělo 4 hodiny a my musíme na ty auta jet reálně ještě a pojedeme nejspíš pachatovi pro nové auto. Jdem na to? Yes. Jdem na to. Tak jo, já jsem si už obvolával pár lidí a pár inzerátů, co mě zajímalo, takže teďka se na to půjdeme podívat, na nějaký ten výběr a ukážeme si ty auta, projdeme si na Car Verticalu a potom budeme finálně zavolat těm lidem, takže jdeme na to. Čus, máme tady den, kdy voláme těm inzerátům, které jsme si našli. Kapoťák je tu se mnou. Ja. A my jsme našli nějaké ovce, našli jsme nějaké golfíky, našli jsme nějaké 46ky. Takže některé si zkusíme dneska obvolat, některé si zkusíme obepsat a uvidíme, co z toho vůbec všechno vyleze. Takže let's go! Tak, první tady máme oktávečku. Vím, že se bavili, že bude chtít pachota nějaké kupečko nejspíš, ale pořád je ve hře i nějaké jakoby, fakt praktické auto. A našli jsme úplnou klasiku 1.9 TDI oktávka v kombajnu. Při tom procházení jsme zjistili, že je stočena o 100 000. Tak jsem zvědavý, co nám řekne majitel, když mu zavoláme. Člověk tady píše, servisováno 261 000 km, na je to platná STK. Car Vertical nám ukázal, že je tam najetých od 100 000 km skoro víc, necelých 100 000, 98 000. Takže uvidíme, co nám prodavající řekne. Po bazarníka chodím vrátný, u telefonu, dobrý den. Dobrý den, souhrada. Já jsem si chtěl zeptat, já jsem si našel na portálu s autama, že prodáváte oktávku 1.9 TDI, takovou tu klasiku úplně. A tam jsou nové rozvody udělané. Ano, je tady. A je to všecko v klidu, protože já jsem docela zdaleka a nechci se mi úplně jako trajdat přes celou republiku, kdyby tam třeba byl nějaký problém nebo něco, tak jestli to bylo nějak... Nemá problém, absolutně žádný. To auto jezdilo 2,5 roku kam na servis, známého. A ty kilometry sedí, protože vím, že ty diesely jsou sice nezmary, ale už těch 300 tisíc už je i tak dost docela. Jo, kilometry sedí. Okay. A tak máte šanci to prověřit podle vinka, že jo? Dneska si zaplatíte nějaký Car Vertical nebo cokoliv, ale ty došáhnou na celou Evropu. No, protože já jsem se právě díval na Car Verticalu a mi to tam vyhodilo, že je to o 100 tisíc skoro stočené. Tak proč se na to ptáte, když to víte? Já to přece nemůžu vědět. No tak, chtěl jsem se na... ze zahraničí, takže... Tak jo, tak pokud to tam bylo dva roky u vás servisované. No, dobré, já si to tu hodím do tabulky, možná bych se přijel podívat, i když je to stočené, když tam je jako 100 tisíc, tak ono už 400 tisíc je docela dost. Jo, tak jo, děkuju moc krát, naschle. Tak to je král. On se ještě přiznat, to prověřil na Car Verticalu a pak vidí... Yes. Ej, tak tohle není hrané nic, to je prostě úplně random. A to není stočené, jestli to můžete prověřit na Car Verticalu. No já jsem se tam prověřil a je to stočené. Tak proč mi voláte? Hej, tak to je úlet. To rovnou vyškrtáváme tady to bude totální šmelo nějaké. Tak, máme tady další Škodu Octavii. Zase TDIčko, je to ekonomické, proto to řešíme. A uvidíme, co nám řekne prodávající, protože na Car Verticalu nám to zase našlo. Nehody a počet těch kilometrů, který nesedí, ten člověk to má úplně krátce, kámo. Od 2022, 7. měsíc. Takže to dotah a je to nějaký, podle mě, je to nějaký překupník. Má to najeté podle inzerátu 326 tisíc, což sedí, akorát, že v roce 2014 to bylo stočeno přesně o 140 tisíc kilometrů. Uvidíme, co nám řekne tenhle člověk. My to točíme takhle i proto, ať vidíte, že prostě ti lidi jsou fakt špekulanti někteří. Brutální. Takže jdem na to. Ale bez starosti, dobrý den. Dobrý den, souhrada. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem našel na S-Auto, že prodáváte oktávku v TDIčku. Je to pořád aktuální? Je to aktuální? No, ještě to tady mám. Aha, to je super. Já to mám právě strašně daleko a proto se radši volám první, jestli... Jo, jo, jo.
jestli tam... Já jsem tam všechny vady popsal, myslím, ale klidně to znovu ještě proberem. Já jsem viděl, že tam je nějaká koroze, tam je, a nějaké nehody, nebo tak něco se vám stalo, nebo z historie... Ani historicky nevíte, jestli to bylo... Jestli to někdy bylo bouraný, já nejsem mechanik, ale nevím, ani něco tak, jako takhle. Nevím o tom, nemělo by, a ani když jako jedu, tak to nikam neujíždí, jo, nebo... Jo. A když jste to kupoval, tak nějak kontroloval jste kilometry nebo něco, nebo nevíte, jestli to je jako ten nájezd, protože 300 tisíc už je dost, že? Já mám je to dost, ale co jsem teda slyšel, tak tyhle to jsou držáky, a že se vytáhneš na půl milionu, no, jako nekontroloval. Já jsem to měl od toho známého, to je prostě soused tady ze čtvrtého patra. Mm-hmm. No já jsem právě si říkal, že se mi to líbí, ale... já jsem právě to projížděl přes nějaké portály a mi to právě vyhodilo jako bouračky úplně minimum, ale spíš mi to našlo, že to je stočené přes 140 tisíc kilometrů a právě z toho mám trošku strach. Aha, no tak to já vám neřeknu, můžeme třeba, ne, když jste si tady sehnal nějakého mechanika, tak to tam můžeme odvíct a on může k tomu všechno jako říct. Jo. Já se akorát spíš bojím toho stočení, no, protože 140 tisíc, že tam někdo stočil dolů, je docela dost. A mám z toho jako upřímně docela strach, no. A ta cenovka, když je tam ty kilometry nesedí, tak myslíte, že byste s tím mohli něco dělat ještě? Já, když byste přijel a fakt by nebyl nějaký jako dlouhý dohadování, nějaký, jak se říká, rychlej prodej, tak bych vám ještě mohl možná slevit, já nevím, 1000 korun na cestu. Tak 1000 korun, to je docela... Jako víte co, jestli to má na... Ještě půlka nádrže, protože s tím nejezdí, jak máte... Chápu, no. Naschle. No, tohle je třeba úplně hodný pán a byl trošku zaskočený, když jsem mu řekl, že to je o 100 000 stočené. Jako ono tam asi fakt nevěděl, ale neprověřoval si to a to je podle mě chyba a to je takové to, kupoval jsem to od kamoše, tak, nebo od souseda, nebo co to říkal, tak si to neprověřil a má to prostě o 100 000 točené. Samozřejmě nemusí to vadit, proto jsem se ptal na slevu. Kdyby třeba řekl, nedám vám to za 45, ale 35, když to je stočené takhle, tak už to zase má nějaký smysl, jo. To už za mě je to fajn. Takže, našli jsme ještě další Octavii. A tahle je zase z bazaru, jako tam ta první. A je brutálně oťukaná. Já tam volám na schvál už jenom proto, abyste viděli, proč třeba já nepreferuju autobazary. Ale... Je to jenom moje ta. Každopádně tohle číslo končí 666, takže chyba je docela peklo. Jako vypadá pěkně. Rekars, prosím. Dobrý den, souhrada. Já jsem si chtěl zeptat, já jsem našel na inzerátu, že prodáváte Octavii 1.8 TSI. Jo, kterou ale? Ještě takovou shadow. A cenu mi řeknete? 77. Jo, a že jste poznámku, tam je nefunkční motor. Jo, tam je nefunkční motor, aha. No tak jinak by to bylo... Jo, v pohodě. A jinak co se... Je to nepojízdný. A co se týká ostatních věcí, tak je to v pohodě? Nějaké jako bouračky nebo tady ty věci? Ale to úplně nevím. Takhle si to sem přivezlo, dal to sem pouč, co se mu stalo s motorem. Nebude to řešit, no, zatím. Jo, a to je tam, to jste tam dostali jako teďka někdy, jo? Nebo to je jako... Už je tady další dobu. Jo, Takže je to nepojízdný. Jo, a nezjišťovali jste si historii toho auta nebo něco, jestli tam něco je. Či mě by ten motor asi ani nevadil, ale... Dejte si něco venku u inzerátu, zavolejte si do Škodovky, jestli vám tam něco zjistí. Jo. Jo, podle venka by vám to měli říct. Dobře. Jako servisy a tyhle ty věci. Dobře. Tak jo. Děkuju moc krát. Jo? Tak jo, díky, naschle. Nebyla úplně příjemná paní a neměla vůbec, to je to, co jsme se bavili, ochota toho člověka prostě se vám věnovat. Tady ta paní to měla úplně na haku. Je vidět, že tam prostě sedla do kanclu a vzvedla telefony a je jí to úplně jedno. A je to autobazar. Já bych do tohohle prostě nikdy nešel. To jsem vám chtěl jenom ukázat. Tak, našli jsme jednu 46 pěknou v sedanu a za relativně dobrou cenu. Má polokožený interiér, není to jako vůbec špatné. Tak budeme si zkusit napsat, protože to je v Polsku a s Polakama je za mě někdy lepší si psát, protože ne všichni umí úplně anglicky a Polsko, Česko, Anglicko, Lataninou to není někdy úplně jednoduché, takže budeme napsat a uvidíme, co z toho vyleze. No, takže týpek mi odepsal relativně hned, ale moc často tohle nezažívám. Zaprvé byl takový trošku divný, jakože, ne že arrogantně, ale psal jako zvláštně. A
napsal, že cena je asi nakonec mnohem vyšší než udává, což nechápu, protože tak udám nějakou cenu a nebudu to zvyšovat, ne? Na Carverticalu nám to ukázalo, že je to auto jakože cajk, všecko tam sedí, všecko mělo být OK. Mohl jsem stát na kilometry ještě, ale podle Carverticalu nám to sedělo, ale typek byl mega divný. Jako určitě vždycky fakt je lepší si vytipovat třeba 10 aut a fakt si to projít prostě všechno, protože sednout a jet je někdy punk a můžeš se na tom dojebat. Tak, běžme se najíst a na jídle jsme našli 46 kupečku s M paketem na kolech, nejspíš na nějakém podvozku a nevypadá úplně nejhus. A našli jsme si na Carverticalu, takže jdem se na to podívat. Týpek odepisuje a má čas možná už dneska, takže možná si uděláme takový noční trip. Uvidíme, i když by bylo samé rozmístit si vytipovat víc aut a zajet se na ně po cestě, ale tato vypadá fakt dobře, takže jdem se na to podívat. Takže kilometry nám sedí, krádež nám sedí, není to kradené, a je tam nějaká nehoda a nebyl to taxík. Vyrobeno, registrováno 2000 z Belgie, 2016 to bylo dostáno do Polska, trošku dřív možná, 2021 čtvrtý měsíc, to znamená, on to měl rok a něco asi. Poškození je tam 2005. Větší, no větší, 500 až 1500 euro, ale v té době to auto mělo ještě jakoby vyšší cenu. A 2016 3 až 5 tisíc zlotých, takže to je úplně nic, to je úplně sranda. Cenovka 9,5 tisíce zlotých, bylo dříve v prodeji. 318 kupečko, je to na plyn, což je podle mě velká výhoda a není tam velký motor. To mi přijde fajn, ten blatník je vyměněný podle fotek na inzerátu. Nevypadá to úplně špatně, je to hlavně v tom M-paketu, což tomu dává zase trošku jiný vibe. Takže ne kombík, ale kupátko. Tak jak jsme říkali na začátku, tak se na to asi nejspíš jdem podívat. Co kapoťáku? Tak jo, já budu napsat, jdu se s ním domluvit a možná za chvíli vyrážíme směr Polsko. Tak, vyrážíme směr Polsko. Těší se kapoto? Přesně tak. Ale o to neříkám odnať. Já říkám, kamo? Že pro tvoje auto musí být nadšený a těšit se. Ale ne, se těším jak cip, ty vole. Čím dále jsme se na to dívali, tak tím více to auto baví. To prostě na první pohled vypadá, že to je jako normál auto, ale tam je tolik detailů a všeho, to tě jako nabudí. Jsou emoce. Já kamo, když jsem měl pro první auto, já jsem byl úplně nadšený z toho. Jsi unavený? Já nevím. Větší radost z toho, než kapotu. Jo, já mám rád, že tam jedem. Protože to vypadá dobře, má to prostě M-paket na sobě, je to kupečko, uvidíme. Harman Kardon. Harman Kardon? Pardon, má to Harman Pardon. Takže jako je tam dost věcí, mohlo by to být dobré. Carvertica jste ukázali, tam byly nějaké dva ťukance, tuším, že to bylo tady u toho auta, ale nebylo to nic závažného. Takže, let's go! Tak, po úspěšné dlouhé cestě přijíždíme na místo určení. Uvidíme, co to bude. Určitě je dobré vždycky, jak už jsem říkal, si připravit nějaký checklist věcí, které chci zkontrolovat. Můžete si klidně jakoby vzít ten, co jsme tady dávali my, to je takový jako základ úplně toho všeho. A pak obcházíš to auto dál a kontroluješ ho prostě dál. Takže přijdeš a kontroluješ si bod po bodu a pak se díváš, co tam je dalšího, aby si to prošel všechno. Většinou, když to nenapíšeš, tak si to neskontroluješ všechno, protože na něco vždycky zapomeneš. A je dobré si sebou vzít třeba i víc kamošů, tak jak jenom třeba dneska my jdem 4. Ale spíš jde o to, že většinou ten kupující má růžové oči. A vím, že když máš první, druhé auto, tak máš prostě z toho mega radost. A nevidíš ty věci, které tam jsou. A pak se ti stane to, že zbytečně se dojebeš a přijdeš na to třeba za týden, za dva dny, to je jedno za dlouho. Že lepší vždycky je ve více lidech a mít tam třeba i víc lidí, kteří tomu rozumí, protože každý si podívá na něco jiného a dá se to takhle udělat. Takže za 4 km jsme tam, tak uvidíme. Jsem na to zvědavý, jestli pojedeme domů takhle zase ve čtverko, anebo jestli potáhneme i tu 46. My uvidíme, jak to budeme natáčet. Mně napadlo, že Peťovi možná dáme kameru, že to bude tak nenapadně jako točit. A uvidíme, nebo si možná nechám kameru u sebe a budu jakože dělat, že si svítím, no. Uvidíme. Díky tomu, že točíme na výklik, tady je fakt malička, tak sice ano, ta kvalita není tak vysoká, ale můžeme tam s tou kamerou víc čachrovat a ukázat vám, jak to je. Jsem zvědavý, jestli budeš spekulovat něco nebo na něco.
vzhledem tomu, že je docela tma, já super, vzhledem tomu, že je docela tma a nechceme to, protože jsme na nějakém sídlišti. Samozřejmě není úplně ideální kupovat auto ve tmě, ale my většinou jezdíme nakupovat auta ve tmě, protože přes den máme práci tam. A večer vždycky sedneme a jedeme nakupovat, nebo v podvečer. Akorát jsme týpkovi řekli, že přijedeme v 7 a je 11. Ale byl v pohodě, jako je s tím OK. A viděli jsme tady teďka vapku, tak jsme mu hned psali, že se potkáme na té vapce, protože tam je jakoby dost světla a můžeme se tam na to podívat. A bude to lepší, než to čekovat někde u paneláku tady ve městě. Jediné, co je nevýhoda, ten člověk tam dojede se zahřátým motorem. Což samozřejmě není ideální, protože byste nejlepší je mít prostě studený start. Ale to si můžete napsat třeba dopředu o to, ať vám ten studený start natočí. Tady dáváme mít na vapce, on bydlí tady v tom paneláku, takže nevím, 100 metrů. Takže on to chcípne a aspoň si to zkontrolujeme, jestli to je studené, nastartujeme si to ještě jednou a uvidíme. No, týpek je takový zajímavý, ale jako v klidu. A už jede tady za nama. Tady už je 46. Tam je. Budu se snažit natáčet, uvidíme, jak to půjde. Nemůžeme úplně točit, protože on je mladý. No, viděl by tu kameru. Ale... Tam něco chtíje, že? Ne, to jsou AHT stíny, jak my si svítíme oběma stranama. Jako má to takové klasické mouchy, no. Je to prostě pohnilé na těch místech, když 46 je pohnilá. Má to úplně dojebané uložení a i tlumiče. Ale jeden podle seznamu, takže uvidíme, já vám to potom ukážu, ale vypadá to pěkně. Je to pohnilé prostě na těch klasických místech, na to 46 trpí. Yes, but you see on car vertical. No tak, viděl. Yeah. Only this one is problem and this one is problem. No to only this one. To nevím, no to je jak už uvažáče, no to já mu vidím, ještě, že to je taká moja ostatečná cena, no i... Prosto, jo? Tak, prosto. Yeah, but he is more problem and it's crash, you see on car vertical. No dobra, čili rozumiem, že nebiežete, tak? No za 9000 bude moc. Znači, no ja napisujem ti, no 9000 chce za to auto, no i no, jeżeli ty nie chceš, to znajde kogoś innego po prostu, wiesz o co chodzi. Ja to chápu. No musíš říct, ty kamo, ja jako reálne počítaj tlumiče, máš 6, 7. Dobré uložení diferáku, to není nic hrozného. Tady je podle mě na tom kole vymlacený nějaký čep nebo něco. Kape z toho olej, to bych musel přetěsnit. Na vertikálu si viděl, že to bylo prostě ťukle. Není tam jako výkon tam není, ale zase na druhou stranu je to kamo tvoje první auto a je to na plyn. A budeš jezdit za kamo úplně totální hovno. Tak jo, my jsme teďka už na vapce. Je tak kolik, 2 dny zpátky? 2 dny zpátky jsme proto byli, že? 2 dny zpátky jsme proto byli, Pachota je nadšený, jezdí jak drak a dneska jsme vyrazili tady do frenu se vyčilovat na myčku a šel si poprvé své nové auto umýt, takže jdem se na to podívat. Kapoto, tak jaké máš pocity? Úžasné. Kolik, 48 hodin máš auto? Asi tak, no. Tak nějak, že? Jako přijeli jsme hodně brzy ráno, no. Jo, vlastně jo, to je možná ještě míň. Díky tomu. Každopádně, nakonec jsme vybrali tu 46 s tím M paketem. Má to kola, má to stavítko. Kapoto tady má nachycený foťák už. Má to stavítko. Je to v relativně hezkém stavu, někdo tam dal dokupit ty blatníky a ty věci. A za ty penízky si myslím, že je úplně fajn. Co mě nejvíc baví, tak je ten interiér, protože ten je úplně... A ty jsi zamkl. Má to centrál? Má to centrál. Má to centrál. Oh yeah. Mega mě baví ten interiér. Sice volant je tu takový pochromaný, ale to budem řešit. Ale je to v kůži, má to výhřev sedaček.
není to dojebané ty sedačky, víte, že ty řidiče většinou bývají fakt dojebané. Tadle vůbec není a je to fajn. Ty si říkáš, že budeš jít potom měnit řadičku, že? Mm-hmm. A volant si budeš jít nechat takový klasický, nebo tam dáme nějaký sportovnější? Ne, já bych nechal tohle. Jo, chci si nechat tady ten, jo? Jo, jestli jen to dřevo je takové. To se ti líbí? Ne, právě. Joha, jsem si říkal. To by mě zajímalo, líbí se vám ty dřevo dekory? Já toho nejsem úplně zastancem, v některých autech, v některých samozřejmě jo. A je to na plyn, což pro pachotu je úplně ideální, protože bude jezdit za pár korun a v dnešní době a ceně paliva je to rozhodně dobrá volba. Já si myslím, že možná na první auto je to až moc hezké, ale na druhou stranu bylo to za super penízky. Takže jsem rád, že jsme Kapotiákovi vybrali takové auto, že jsme pro něho jeli, že jsme dali takový trip. A tohle auto budete potkávat teďka určitě s náma na akcích. I kola budeš nechávat, všechno budeš nechávat tak, jak je? No tam bude muset ten podvozek zadní, že ten je nějaký špatný. Ten bude muset vyřešit. Ale jinak si myslím, že to je celé, uděláme takovou tu klasickou údržbu, oleje, věci a jezdíš. Sice ano, tohle auto si možná říkáš, že nemá výkon, ale je to... Tak jsme se bavili na začátku videa, ale si myslím, že na první auto není třeba mít výkon. Tohle auto je pěkné, není výkonné, takže on nebude divočit, nebude zbytečně riskovat a naučí se řídit. A potom se to může klidně buď to prodat, nebo se to může svapnout, nebo cokoliv se s tím může kdykoliv udělat. Ale teďka má pěkné auto, ve kterém může jezdit za pár korun, což v tobě je kolik? 19? 18. V 18. Prostě nechcete živit 2,8 nebo 3 litra. Bylo by to krásné, ale žere to strašně moc. Takže tohle je asi úplně všechno k tomuhle videu. Doufám, že vás to bavilo. Jsem rád, že Kapota má radost. A my jdeme teďka ještě vyfotit náhledovku k tomuhle videu. A vidíme se u dalšího videa. Takže mějte se hezky a zatím čau.